vás zdravá z dalšího videa. Pro dnešek bych se chtěl zaměřit na další z vašich dotazů, který směřoval na téma rozvoj svalové vytrvalosti. Video je, řekněme, takovým pokračováním tématu z minulého týdne, kde jsme se zabývali rozvojem explozivní síly. Já jsem původně chtěl dát obě dvě témata, jak ten rozvoj explozivní síly, tak rozvoj svalové vytrvalosti dohromady do jednoho videa, ale bylo by to zbytečně dlouhé, tak jsem se právě rozhodl, protože to rozdělím, takže minulý týden jsme měli rozvoj explozivní síly a tento týden budeme pokračovat rozvojem svalové vytrvalosti. Ještě předtím, než začneme se samotným videem, tak bych chtěl pozvat nebo pomoct svému kamarádovi Markovi Tylovi, který má v Ostravě Defenders Gym a pořádá stejně jako minulý rok Defenders Strongman Games. Pokud se chcete kvalifikovat na závody, tak běžte na defendersgym.cz. Mára tam má sekci Strongman Games 2022. Můžete tam vlastně najít informace veškeré, jak se na závody kvalifikovat. Já můžu po minulém roku říct, sám jsem se účastnil, že jsou skvělé závody, skvěle organizované. Mára umí závody pořádat. Bylo to ve velké hale, občerstvení, všechno tam bylo, takže já chci vlastně Márovi takhle pomoct tím, že tady zmíním to, že ty závody pořádá. Já tam sám budu startovat vlastně v kategorii do 80 kg. Mára má kategorie pro holky, je tam 80, 90, 100 a tuším potom Open, nebo pardon 105 a potom Open, takže určitě, kdo můžete, kdo máte rádi Strongmana, přihlašte se, jak už jsem říkal, defendersgym.cz v sekci Strongman Games 2022, tam najdete všechny potřebné informace k tomu, abyste vlastně udělali kvalifikaci. Kluci tam mají jako kvalifikaci 3 cviky, log pro 3 opakování maximum, farmářská chůze na 15 metrů a mrtvola pro 1 opakovací maximum. Postup, jak vlastně kvalifikaci natočit a tak dále, tak najdete právě, jak už jsem říkal, na Márových stránkách. Holky tam mají potom podobnou kvalifikaci, zase log, tuším, také 3 opakování, farmářská chůze a mrtvý tah, takže nebojte se, natočte to, pošlete tam ty videa a budu se na vás těšit potom v září na Defenders Strongman Games. Tak a tohle už bylo na začátek všechno a pojďme se konečně pustit do toho tématu, který zde máme, rozvoj svalové vytrvalosti. Takže, jak už jsem říkal, video navazuje na to téma z minulého týdne, jsme měli rozvoj explozivní síly, tím, že vlastně určité koncepty jsou velmi podobné, jako jsme měli při tom rozvoji explozivní síly. Akorát oproti rozvoji explozivní síly, kde jsme měli, řekněme, menší počet opakování, snažíme se vykonávat ty cviky co nejexplozivněji, máme delší pauzy, tak zde nám půjde o to, že budeme provádět cviky pro co nejvyšší počet opakování. Nezáleží nám ani tak na rychlosti vlastně provedení toho opakování, jako na tom udělat těch opakování co nejvíce. Samozřejmě s takovou technikou, která nám těch opakování umožní udělat co nejvíce a co nejbezpečněji, to znamená, že ty cviky, které vykonáváme, tak by měly být správně provedeny. Řekneme si potom určitě, že ne všechny cviky můžou například dělat hned úplní začátečníci, kteří začínají s tím sportem a chtěli by dělat třeba základní cviky jako mrtvý tah pro vysoký počet opakování. Není to úplně optimální, jo, takže potom, když budeme se bavit o nějakých základních silových cvicích, tak vždycky je důležité, řekněme, ty cviky upravit pro úroveň trénovanosti, jakou ten sportovec má. Pokud není schopný se kontrolovat ještě pod únavou vlastně u těch základních cviků, aby měl optimální techniku bez rizika zranění, tak je vhodné udělat určitou regresi. Jo, to znamená, mrtvý tah nemusí být mrtvý tah, ale může to být například mrtvý tah s kettlebellem, může to být rumunský mrtvý tah s kettlebellem, může to být rumunský mrtvý tah s jednoručkama, s osou, může to být trambar mrtvý tah, jednoduše cokoliv, co má vlastně ty charakteristiky základního silového cviku, ale ten sportovec je může provádět co nejbezpečněji s nejmenším rizikem zranění, tak aby splňoval vlastně rozvoj toho druhu síly, o kterém my se budeme bavit. Takže podobně jako v minulém týdnu, tak vlastně i ta silová nebo svalová vytrvalost záleží potom na úrovni naší maximální síly, jakou máme. Jednoduše řečeno, pokud překonáváme jakýkoliv odpor, řekněme třeba 20 kg jednoručku, tak pokud budeme schopni na 1, 2, 3 opakovací maximum vytlačit čím dál tím větší jednoručku, řekněme, pokud máme maximum 25 kg a máme udělat
co nejvíc zopakování s 20, tak určitě to bude těžší úkol, pokud budeme mít maximum 25, než kdybychom měli maximum třeba na jedno opakování 35 nebo 40 kg. Jednoduše vlastně, pokud máme větší jedno opakovací maximum, tak máme větší, řekněme, silovou rezervu na to, abychom manipulovali s tou submaximální vahou, která je například na těch závodech daná. Jo, může to být strongman klidně, nebo můžou to být závody v crossfitu. Jo, jednoduše máme, řekněme, danou váhu třeba 180 kg pro počet opakování za minutu, tak pokud máme max, jak už jsem zmínil s tou jednoličkou, 190 na deadlift, tak určitě těch 180 kg bude těžší provádět, než pokud máme maximum 250 na deadlift. Jo, takže proto vlastně ta síla, řekněme maximální pro jedno až pět opakování, 80 až 100% jednoho opakovacího maxima v tom tréninku je důležitá proto jako základ, abychom potom mohli lépe realizovat jak trénink silové vytrvalosti, tak trénink svalové vytrvalosti. My si řekneme teďka, jaký je mezi tím rozdíl. Nebude to úplně přesná definice, řekněme, že to budeme mít vydefinováno pro potřeby tohoto videa. Jo, silová vytrvalost, to může být cokoliv, víceméně od dvou opakování do pěti, šesti opakování a tak dále. Nicméně v tomhle videu já silovou vytrvalost beru jako cviky, které jsou podobné těm základním silovým cvikům, nebo jsou to ty samotné základní silové cviky. Jo, jak už jsem říkal, je důležité znát tu kvalifikaci toho sportovce, jak dobře dokáže provádět ty cviky, podle toho ty základní silové cviky zvolit. Ale jednoduše ta silová vytrvalost je realizována, nebo trénink té silové vytrvalosti je realizován za pomoci tady těch základních cviků, řekněme v rozsahu od 2 do 20 opakování. Jo, teďka my si řekneme různé metody, které my můžeme používat pro to, abychom rozvíjeli vlastně tu silovou vytrvalost. Proč jsem říkal od 2 do 20 opakování? Protože my můžeme vlastně v rámci tréninku té silové vytrvalosti používat metodu dynamického úsilí. Podobně jako jsme používali minulý týden vlastně při rozvoji té explozivní síly, tak něco podobného my můžeme používat i zde. Menší počet opakování, ale velmi krátké pauzy mezi těmi sériemi. Víceméně jsou takové, je to velká klastrová série, řekněme. Například můžeme 20 sérií po dvou opakováních s 20 až 30 vteřinovou pauzou, jo, s tím, že budeme mít na čínce nějakých 75% jednoho opakovacího maxima. Jo, je to krátká pauza mezi tím, ale trénujeme vlastně takhle tu silovou vytrvalost, protože tím, že máme krátkou pauzu, umožní nám to udržet techniku, ale není to úplně dostatečná pauza, abychom byli úplně odpočatí. To znamená, že vlastně dokážeme se soustředit na každé opakování, dokážeme udržet techniku a ta krátká pauza není až tak dlouhá, aby nám to nepůsobilo ten rozvoj právě té silové vytrvalosti, který chceme. Jo, to znamená, například tuto metodu často používám právě pro strongmeny, když mají manipulovat s nějakou vahou pro jednu minutu. Víme, že ta váha bude těžší až střední, tak právě používám tady tu metodu dynamického úsilí upravenou, to znamená nižší počet opakování, abych tam měl nějaké aspoň střední procenta z toho maxima. A používám vlastně takhle větší počet sérií, aby právě ten strongman se naučil pracovat v nějaké silové vytrvalosti, dokázal udělat více opakování s větší vahou a udržet také techniku. Jo, protože potom vlastně během té minuty většinou ty opakování jsou, že udělá 2-3, potom je krátká pauza, zase udělá 1-2, krátká pauza, 1-2. Jo, současně tímto způsobem také může lifter nebo strongman dosáhnout do něco více opakování v rámci té série, než když udělá 6 opakování do maxima, potom musí mít 30 vteřin pauzu. Jo, a potom udělá ještě 1-2. Tady lepší je si to rozvrhnout, právě udělat 3-4, mít 2-3 opakování rezervu, 10-15 vteřin pauza, zase 2-3 a tak pokračovat a v rámci té minuty je lifter schopný potom nebo strongman udělat větší počet opakování. Takže tohle je jedna z metod tréninku té silové vytrvalosti. Potom můžeme zase používat 2 až 5 opakování EMOM style. Jo, every minute on the minute, to znamená, že vlastně nám ta série začíná znovu každou novou minutu nebo se začátkem každé nové minuty. My si tady můžeme klidně představit nějaké strongman cviky, yoke, sandbag, řekněme, že například uděláme
dvě přehození sandbagu, vyhodíme si sandbag, chytneme, utíkáme s tím 20 metrů, do minuty pauza a jdeme znovu. No, zase je to nějaký trénink té silové vytrvalosti, protože pořád řekněme, že ta série se pohybuje někde v rozsahu kolem 20 až 35 vteřin, aby jsme potom měli 35-25 vteřin pauzu. Takže pořád používáme nějakou větší hmotnost, no, a používáme jeden, dva cviky. Ale právě tím, že ta pauza je tam trošičku omezena, tak trénujeme právě tu silovou vytrvalost, kterou chceme. Potom jsou tady série krát opakování. My se dostáváme vlastně k tomu, proč tam máme 2 až 20 opakování. Protože zase, pokud máme série krát opakování, tak můžeme si představit takové klasické, kulturistické, vysoce objemové tréninky. Jo, něco jako German Volume Training, 10x10 opakování, nebo ten modifikovaný German Volume Training, 5x10 opakování, po případě 10 sérií po 5 opakování, 6 sérií po 6, 8 sérií po 8, nebo 4 sérií po 20. Jo, důležité je, že vlastně většina tady těchto sérií je charakterizována i nějakou, řekněme, kratší pauzou. Jo, třeba 10x10 může být minuta pauza, jo, to samé 5x10, 10x5, jo, zase od 45 do 75 vteřin, 6x6 většinou do těch 60 vteřin, 8x8, jo, klasicky. Tohle jsou schémata od Vince Girondy a on tam má dokonce 45 vteřin, tuším, na 6x6, 8x8 dokonce jenom 30 vteřin. No, je to trénink na napumpování, víceméně akumulace té kyseliny mléčné. Tady my se tím tréninkem učíme právě cvičit nebo trénovat i přes produkci té kyseliny mléčné, to znamená, když právě děláme toho strongmana nebo ten crossfit, tak abychom se, nebo po případě právě tuším, že ten dotaz byl o sportovce, který dělá různé překážkové běhy, takže jsou tam nějaké třeba vytrvalostní překážky a tak dále, takže abychom byli schopni ty překážky překonat s co nejmenším počtem zastavení a tak dále, takže právě proto ty vyšší počty opakování potom s kratší pauzou, což nám současně i nějakým způsobem simuluje potom jak crossfit strongmana na nějaké vyšší počty opakování nebo do minuty, tak právě tady ty překážkové závody. No, důležité je, že vlastně používáme vždycky ty základní silové cviky, takže tohle je právě ta silová vytrvalost, kde já to klasifikuju za použití toho základního silového cviku, abychom rozvíjeli vlastně sílu na nějakém tom základním pohybovém vzoru, protože potom tady tuhle sílu společně s tou maximálními využijeme při tréninku té svalové vytrvalosti. Svalová vytrvalost už je potom hodně podobná třeba právě těm překážkovým závodům, kde překonáváme docela submaximální váhu, ale pro větší počet těch opakování, nebo to může být podobné crossfitu. Jo, takže používám, překonávám submaximální váhu, nižší pro hodně vysoký počet opakování a proto, aby nám to šlo lépe, tak proto je základem ta maximální síla a silová vytrvalost. Další ještě možnost, kterou my můžeme používat do té silové vytrvalosti, je escalating intensity training. To znamená, máme tady dva cviky, provádíme je po dobu 15 minut. Máme například dřep a máme zhyb. Uděláme 5 opakování dřepu, 5 opakování zhybu. Na oba cviky používáme vlastně váhu zhruba pro 12 až 15 opakování. A teďka alternujeme mezi těmi cviky co nejrychleji po dobu těch 15 minut a cílem je dokončit vlastně v součtu co nejvyšší počet těch opakování. Jo, důležité je, že vlastně na každý cvik děláme neustále stejné opakování, to znamená, děláme 5 opakování na dřepu, pokud už nemůžeme dělat 5, tak děláme 3 a současně pokud děláme 3 na dřepu, tak děláme i 3 na zhybech. Jo, celkový počet opakování za ty dva cviky nám potom dá výsledek. V dalším tréninku se snažíme ten počet opakování celkový překonat a tímhle vlastně charakterizovat ten escalate intensity training. Potom můžeme používat silové super série nebo medy. Jednoduše pro trénink vlastně té silové vytrvalosti řekněme, že můžeme odjet 5 opakování na dřepu, na předním a potom i na 5 opakování mrtvých tahů. Základní silové cviky, hodně pokročilá metoda, důležité je, aby ten sportovec opravdu dokázal mít dobrou techniku i přes tu únavu. Jo, po případě se může použít například trapar mrtvý tah, přední dřep, jo, což nebo rumunský mrtvý tah, přední dřep, což nejsou tak náročné cviky, jo, nebo goblet dřep a rumunský mrtvý tah. Různé variace opravdu existují. Regresy, které může sportovec používat, takový byl cvik bezpečnější. Jo? Takže to jsou ty silové super série, po případě medly,
Jo, to znamená, pokud máme strom kmena, tak jednoduše můžeme použít například kámen na bednu, atlas na bednu, sandbag na rameno do nějaké kachní chůze nebo farmářské chůze, čehokoliv, v podstatě kombinace dvou až čtyřech cviků, klidně ať je to tlakové medly, nebo chodící medly, nebo nakládací, cokoliv takového, může být využito pro rozvoj vlastně té silové vytrvalosti. Tak a vlastně na základě teďka tady té maximální síly silové vytrvalosti, tak my přecházíme do rozvoje té svalové vytrvalosti. V čem se vlastně ta svalová vytrvalost liší od té silové, je, že my tady používáme hlavně kombinované cviky. Kombinované cviky můžou být vlastně, může to být sandbag, může to být kettlebell, jednoručka, vlastní váha, vesta, expander, můžou to být také různé komplexy vlastně s velkou činkou, nebo to znamená, aby jsme to odlišili, tak vlastně v rámci toho komplexu s tou velkou činkou provádíme hodně opakování a nepoužíváme vůbec takovou váhu, jako v případě té silové vytrvalosti. Jo, řekněme, že tam v tom komplexu s tou velkou činkou nebo s osou bude ten komplex limitovaný tou vahou pro ten nejslabší cvik, protože používáme stejnou váhu pro všechny cviky. Jo, tím pádem nebude tam třeba taková váha, jako když pojedeme 10x10 na dřepu, může být pořád 100 opakování, 100 kilo, ale když používáme potom vlastně v rámci toho komplexu, kde máme nějaké přemístění, trh zvisu, nebo zadní dřep, tak používáme třeba 30-40 kg na té čince, záleží na úrovni síly toho sportovce. Nebo s kratší pauzou určitě ještě než je v té tréninku té silové vytrvalosti a tímhle způsobem my potom rozvíjíme vlastně tu silovou vytrvalost. Zase snažíme se o to umět tolerovat vlastně tu bolest jednak, psychologické zatížení a taky vlastně tu akumulaci taky kyseliny mléčné. Tohle všechno se snažíme trénovat tak, abychom byli schopni tady těmhle faktorům odolávat během toho závodu, který máme, abychom byli schopni celkově udělat potom více opakování. Jo? Takže jak už jsem říkal, silová vytrvalost za pomoci tady těchto nástrojů nebo pomůcek. A většinou provádíme tady ten trénink té svalové vytrvalosti za pomocí kombinovaných cviků v kruhovém tréninku. Jo, většinou 3 až 6 cviků a máme na výběr různé styly. Můžeme mít například every minute on the minute zase. Můžeme mít různé kruhové tréninky, ať s jednoručkama nebo s osou. Můžeme mít také různé kruhové tréninky vlastně s vlastní vahou, jako je třeba pohyb. Jo, to znamená, když dám jenom příklad, v rámci toho every minute, on the minute, můžeme udělat například muscle clean and press pro 3 opakování, potom můžeme udělat push press pro 4 opakování a poslední můžeme udělat high pull úchopem jako právě na to přemístění pro 5 opakování. Zase máme potom pauzu do začátku nové minuty a jedeme například po dobu 12-15 minut, záleží opravdu na nás, zase váhu zvolíme tak, aby to bylo dobře realizovatelné. Potom, co se týká toho kruhového tréninku, tak můžeme zvolit klidně 4 cviky, například s jednoručkama, nebo dřep do tlaku můžeme vybrat, můžeme zvolit trh s 2 jednoručkama, můžeme dělat výpady za skladivovými bicepsovými zdvihy a můžeme například zakončit windmillem nebo tureckým zdvihem. Jo, vždycky vlastně vybíráme tady ty kombinované cviky, aby pracovalo celé tělo a byli jsme takhle vlastně schopni trénovat tu svalovou vytrvalost celého těla nebo všech svalových skupin. Poslední, kterou tady máme, je příklad pohybu. Dával jsem teďka na Instagram poslední příspěvek, který tam mám, je vlastně klikové flow. Takže něco podobného, můžeme si vybrat například 4-5 variací kliků, odjede za sebou, můžeme mít buď 10-20 vteřin pauzu mezi každým opakováním nebo každým cvikem a je neustále pro 4 kola. Dokola je absolvovat, nebo 4 cviky můžeme absolvovat pro 4 série neustále dokola bez pauzy nebo s tou pauzou 10-20 vteřin mezi nimi. Po případě můžeme jet úplně bez pauzy mezi těmi cviky a zařadit pauzu 2 nebo 1 až 2 minut vždycky po dokončení toho kola. Záleží na nás, jo? Ale zase jsou to všechno metody, postupy pro trénink té silové vytrvalosti. Na nás je potom vybrat si takovou, která odpovídá tomu našemu sportu. Jo, pro strongmana třeba tady ten pohyb nebo to klikové flow bude hodně obecná fyzická připravenost. On může benefitovat především vlastně tady z té silové vytrvalosti, ale pro crossfitáka nebo pro závodníka právě v těch překážkových bězích můžou být i kettlebelly nebo tady ty kruhové tréninky velice výhodné.
A teďka řekli jsme si vlastně nějaké druhé síly, které my potřebujeme rozvíjet, svou vytrvalost, silovou vytrvalost a maximální sílu. A teď jak my je můžeme zakombinovat do toho tréninkového programu. Takže stejně jako v minulém případě u té explozivní síly, tak my tady máme buď blokový systém organizace, anebo konjugovaný systém organizace toho tréninku. Stejně jako minule, záleží, když se co sportovci vyhovuje. Můžeme se připravovat jak vlastně tím blokem, pokud máme jenom jeden závod, pokud víme, že máme období více závodů, můžeme zvolit zase tu konjugovanou periodizaci. Pokud máme ty bloky, tak začneme například blokem, kdy se zaměříme na doplňkové cviky po dobu 2 až 4 týdnů. Jo, je to jednoduchý odpočinkový, řekněme, tréninkový blok. Vybereme nějaké doplňkové cviky, kde potřebujeme napravit určité silové disbalance, nerovnováhy, které máme. Přesuneme se na 4 až 8 týdnů do období, kdy se zaměříme na rozvoj maximální obecné síly, to znamená od 1 do 8 opakování za použití základních silových cviků. Můžeme tam mít nějaké doplňkové kulturistické cviky, řekněme, pořád ještě, abychom odstraňovali nějaké svalové disbalance. A potom na 4 až 8 týdnů z toho přejdeme na tu silovou a svalovou vytrvalost. To znamená 8 týdnů například čistě toho tréninku tady té silové vytrvalosti a v tréninku té svalové vytrvalosti. Všechno bude realizováno ve 2 až 3 tréninkových jednotkách, právě trénink potom celého těla. Jo, někdo může trénovat samozřejmě častěji, potom se to dá rozvrhnout na vršek, spodek zase ty cviky k tomu upravit, ale řekněme 2 až 3 tréninky celého těla, jo, s tím, že vždycky 2 až 3 tréninky v první 4 týdny trénujeme ty doplňkové cviky, potom trénujeme maximální obecnou sílu za pomocí těch základních silových cviků a nějakých doplňkových cviků a potom silovou a svalovou vytrvalost trénujeme zase za pomoci tady těch základních silových cviků pro potřeby té silové vytrvalosti a těch kombinovaných cviků. Je mi jasné, že ještě může někdo zmínit, že když trénujeme doplňkové cviky třeba pro 12-15 opakování, řekněme takové ty klasické kulturistické, že to je druh svalové vytrvalosti. Ano, je to víceméně pravda, ale zase pro potřeby tohoto videa já jsem tu svalovou vytrvalost chtěl klasifikovat tady za pomocí těch kombinovaných cviků, které mají největší přínos jakoby právě pro ty crossfitáky nebo potom pro ty překážkové závody, kde pro strongmany bude mít největší přínos potom vlastně tady ty základní silové cviky, ten rozvoj silové vytrvalosti. A potom jakékoliv doplňky, jako jsou třeba bulharské dřepy, kliky na bradlech a tak dále, tak bereme spíše jako kulturistické cviky pro odstranění určitých svalových disbalancí, nebo třeba pokud potřebujeme posílit nějakou svalovou partii, tak je tam můžeme vložit tak jako doplňkové kulturistické cviky. Nebudeme brát pro potřeby tohoto videa úplně jako trénink té svalové vytrvalosti. Ale určitě správně by to tak bylo. Tak a poslední vlastně, to už jsem říkal, silová a svalová vytrvalost 4 až 8 týdnů navazuje na rozvoj té maximální a obecné síly. Tohle by byl ten blokový systém, pokud chceme pokračovat potom tím konjugovaným systémem periodizace, tak zase 2 až 3 tréninkové jednotky. A teď máme na výběr, nebo řekněme první 2 tréninkové jednotky jsou jasné. Jedna tréninková jednotka bude věnována rozvoji maximální síly, popřípadě obecné síly, a těm doplňkovým kulturistickým cvikům. Řekněme klasický jakoby silový trénink, kde chceme zvýšit maximální sílu a potom popřípadě ještě nějaké svalové skupiny, které chceme zlepšit specificky. Druhý trénink silová vytrvalost a svalová vytrvalost. To znamená, trénujeme v tréninku například 10x10 na zadní dřep a potom zařadíme nějaký kruhový trénink bez doplňků. Třetí trénink potom může být podle toho, co zrovna potřebujeme. Jo, tak může být buď doplňky tam mohou být, může tam být trénink maximální síly nebo obecné síly, může tam být trénink silové vytrvalosti a vždycky trénink té svalové vytrvalosti, protože o to nám jde hlavně. Jo, takže vlastně tady v tomhle systému té konjugované periodizace trénujeme vždycky první, druhý trénink, ty jsou dané, maximální síla, druhý trénink silová vytrvalost, u prvního tréninku doplňky, u druhého svalová vytrvalost, u třetího je daná svalová vytrvalost a zvolíme si podle toho, co my potřebujeme v rámci těch hlavních cviků trénovat. Takže tohle bylo téma svalové vytrvalosti. Pokud máte jakýkoliv dotaz, neváhejte mi napsat na e-mail vasilivadec@gmail.com. Teď nakonec, dneska ještě zmíním sponzory cbdfarma.cz, k
kvalitní konopné produkty, a nejen konopné, taky maková mouka a další makové potraviny, takže na jejich stránkách najdete plno produktů, mají také poradnu, pokud se chcete poradit, jak dávkovat CBD kapky a tak dále, tak jim neváhejte napsat. Při nákupu můžete použít kód VASIK10. A ironverse.cz, na e-shopu máme tréninkové programy pro rozvoj svalové hmoty, pro začínající silové sportovce, máme knihu základních tréninkových metod ironverse a webinář organizace silového tréninku. V rámci online coachingu máme náš powerlifting klub, kde probíhá celoroční programy pro rozvoj síly na dřepu, benchpressu a mrtvém tahu. Máme tam vlastně 3 17 týdenní cykly, to znamená 3x za ten rok dojde k testování dřepu, benchpressu a mrtvého tahu. Máte na výběr 3 až 5 tréninků týdně, 3 hlavní, kde jsou naše základní cviky, plus 2 doplňkové, kde jsou různé právě kulturistické cviky na rozvoj svalové hmoty. Na každý měsíc mobilita a rozcvičení. A trénink je nový na každý měsíc. Takže tohle by bylo potom ironverse.cz a už je to ode mě všechno, budu se těšit do dalšího videa. Ahoj!